Dobrý den, zvu vás na malé zamyšlení nad poezí Ivana Verniše v tomto koronavirovém čase, aspoň takto prostřednictvím elektronických zařízení. Bude to pár básní a pár myšlenek na téma podivuhodného jevu v dnešní době, že totiž pořád ještě existuje v české literatuře básník, jehož verše se čtou. Tím básníkem je Ivan Verniš a už bezmála 50-60 let podivným způsobem jeho verše magnetizují čtenáře, přitahují je a oni jsou schopni s nimi prožívat vzrušení, které k poezii patří. Takže pojďme nejprve přímo do poezie Ivana Verniše. Mlha. Je země porostlá keři a mlhou, již procházejí zvířata s rozsvícenými svícny místo paroží. To je na půlnoční straně. Projdeš skrze švestkovou zahradu a tam zazdí je opět mlha. A ještě jedna báseň ze sbírky Zimohrádek. Rybí měchýř. Jezdci neměli vrány v mošnách, ale okolo pasu. A koně měli na krku rybí měchýře, vraní krev tekla jezdcům po kalhotách a ještě nebyla černá. A mluvili řečí, na kterou jsem si jen vzpomínal a kterou jsem musel slyšet ještě jako dítě. Mluvili pomalu a ukazovali na sebe, neboť neměli jmen. Jeden ukázal na mne. Chtěl jsem si rychle vzpomenout na jedno slovo z té řeči a najednou jsem ho řekl, aniž jsem si vzpomněl. Muž kývnul hlavou. Odvázal koní jeden rybí měchýř a podal mi ho. Pak všichni řekli to slovo, na které jsem si prve nemohl vzpomenout, a obrátili své koně a viděl jsem, že jedou pryč, že se nevyhnuli lesu a že jsem na tomto konci podzimu zůstal sám s rybím měchýřem v ruce. Toto byla dvojice básní ze sbírky Zimohrádek z roku 1965, kterou Ivan Verniš poprvé tak ohromil své čtenáře. A tady je drobné zamyšlení vztahující se k této sbírce a také k těm následným Dutý břeh a Loutky. Ty úvahy jsou z knihy Daleko do ničeho, což je monografie o Ivanu Vernišovi, kterou jsem před několika měsíci vydal. U Verniše se ocitáme s plnou intenzitou uprostřed nového básnickým gestem stvořeného světa, v němž důsledně vládnou autorovi představy a skryté zákony jeho fantazie. Jsme jinde. A přitom tak samozřejmě, jako by na nás nikdo nenaléhal, nikdo nás nepřesvědčoval ani nelákal. Čtenáře rozechvívá totéž, co autora. Prastará představa jiného než daného světa, která je v každém z nás někde hluboko uložena. Touha po jeho dosažení, spatření nebo alespoň zaslechnutí ozvěny jeho existence. K tomu máme své sny, svou tvořivou svobodu, svá tušení a těšení. Verniš tuto jinou imaginární realitu ve svých verších zpřítomňuje, vyvolává slovy. Její moc spočívá především v ohromující spontaneitě, s jakou tak činí. Jakkoliv jsou jeho verše plné znalostí rozličných faktů a souvislostí, jeho obrazy nabité kulturními odkazy,
jeho jazyk vědomý ve svém tvarosloví a parafrázující rozličné literární útvary. Všechno působí nakonec tak, jako by mluvilo dítě, bezprostředně a naivně. Aniž bychom si to příliš uvědomovali, zmocňuje se nás kouzlo dětských výmyslů, těch bezelstných lží, když dětská fantazie bájí se smrtelně vážným výrazem. A podobně jako když posloucháme výpravy dětské představivosti do oněch neznámých, právě stvořených světů, evokuje i Wernischova poezie útlost a zranitelnost. Ty básně působí nesmírně snadně. Zdá se, že by je mohl napsat každý. Odtud pramení také ten veliký počet básníkových napodobitelů, který se od dob Zimohrádku objevuje. Ty verše opravdu probouzejí cosi z dětského vidění, z doby, kdy jsme byli všichni básníky, aniž bychom o to jakkoliv usilovali. Měli jsme odvahu a touhu vymýšlet si, představovat si, navštěvovat cizí kraje, aniž bychom se hnuli z místa. Nebyly to lži, byla to pravda odinut. A tady zamyšlení nad jiným jevem nebo rysem, který tolik charakterizuje Ivana Wernische i jeho poezii. Wernisch spatřuje roli básníka někde blízko původní role šaška. A svou tvorbou na to poukazuje bezděčně i vědomně. Šašek převrací svět vzhůru nohama, aby vytanulo něco z toho, jak je vespod udělán. Znevažuje jeho ustálené vzezření, nadsti utrhá jeho domnělou spořádanost a s ní i iluzorní důstojnost, velkolepost či idylu, všechna ta pokrytectví a stereotypy, kterým lidé tak rádi podléhají, a pod nimiž se skrývá agrese, přízemnost, bezohlednost. A také smrt všech smrtí, nuda. Šašek požívá milost blázna, nad níž je možno mávnout rukou a prohlásit šaška za nedůležitého. Šašek je dobrovolný podnik, kterému naslouchá pouze ten, kdo chce riskovat zpochybnění všeho, včetně své osoby. Odměnou je mu prožitek z rozházeného světa, v němž skutečnosti ukazují své odvrácené strany, osvobozují se z přisouzených významů a hodnot a čekají na nové usoustažnění. Člověk pak zakouší cosi z prazákladní tvořivé energie, neboť má možnost poskládat ten rozházený svět znovu a nahlédnout ho přitom osobitěji a nepředpojatěji po svém. Nelze se stát stvořitelem, neboť skutečnost je již ve svých elementech dána. Lze se však stát alespoň tvořitelem, tedy tím, kdo elementům udělí nové vztahy a tak i nový život. Je v tom svoboda a úleva pramenící z pocitu, že svět připouští naši vůli, že se otevírá před naší představivostí. Poslechněme si teďkon jednu šaškárnu Wernischovu. Napil se kvas mužika, líko se mužikem opásalo, vyšla si náves na mužika. Pod psem vrata vystrkují čenich, vrata štěkají, pes vrže. A tady ještě jedna, jiná šaškárna, která se jmenuje Kanape. A jiný Bedřich, to byl pitomec. Ani se mi o něm nechce vyprávět. A taky nebudu. Není třeba. Kam člověk přijde, všude jsou sami pitomci, tak proč o nich ještě vyprávět? Nakonec by si mohli myslet, že jsou zajímaví. To tak. Jediný, kdo tu je zajímavý, jsem já. A to tak zvláštně. Tak zajímavě zajímavý, že bych se ani nedivil, kdyby si toho zatím kromě mne nikdo nepovšimnul.
Já sám jsem na to přišel náhodou. To bylo tak. Jeden soused dostal darem kvítkované kanape a jelikož mu bylo krátké, rád mi je přenechal. Na toto starší, ale pohodlné kanape nyní často uléhám, znaven pitomostí a nezajímavostí svého okolí. Neškuli světa. Sofa pro filosofa, řekl bych, kdybych žartoval. Ale nežartuji. A proto říkám velmi vážně. Sofa pro filosofa. Pojďme dál. Chytrý je pořád ještě hloupý. Hloupý je chytrý. Chytrý zůstane hloupý. Tyto verše můžeme číst v samizdatovém svazku Frc. Šašci i klauni si na hlupáky ve své mazanosti hrají často, neboť vědí, jaké možnosti se tu otevírají. Zůstat hloupý. Jedno z provokativních Wernichových krét. Stejně jako stát se bláznem nebo psát blbeckou poezii. Je to vyznání, které se v různých obměnách vyhlašuje na řadě míst v jeho textech. Bláznoství představuje pro autora určující hodnotu a je symbolické, že se objeví už v prvním verši první básně z první knihy. Žádná chvála bláznovství není střeštěnější než já dnes, píše se tam. Taškářské, potrhlé, někdy jakoby pomatené chování dopřává básník většině svých hrdinů. Bláznovství je obecně projevem něčeho nerozumného, co není třeba brát vážně. Ti rozumní nehodlají ztrácet svůj drahocenný čas ani se připravit o svou důstojnost tím, že se budou vystavovat podobným živlům. Blázni a pošetilci se nestydí za bezúznost své fantazie. Nepodřizují prožívání otrocky tomu, co jsme si uvykli považovat za správné. Bývají vyděleni na okraj, odstrčeni na periferii zájmu, ale odměnou je jim jistá míra nezodpovědnosti a drzosti, smělost představ, právo říkat věci, které těm slušným zakazuje spousta norem a pravidel. Občas do předepsaného systematizovaného světa vpadnou jako živá voda. Přistihnou spořádanost existence ve stereotypu a naruší ho neklidem a komikou. Znejistí a tedy spozorní naše životy. Hloupým a bláznivým je povolena upřímnost a otevřenost i tam, kde v rozumném světě již vládne pokrytecká autocenzura. Nazýváme je ústnatými a jim se skutečně dere z úst řeč v osvobozené síle. Emoce se nebojí své směšnosti, myšlenka své naivity, imaginace své bizarnosti, kritika svých důsledků. Odtud odněkud zřejmě pramení básníků v požadavek k odvaze být blbým. Ví, že přemrštěná snaha autora hlídat se, aby neudělal při vzniku své výpovědi nějakou chybu, aby se nedopustil žádného prohřešku proti ustáleným pravidlům a akademickým kánonům, může nakonec vést ke ztrátě naléhavosti a osobitosti. Ivan Verniš někde píše, blbej básník může stvořit něco, co si schutí přečtěte, ale nijakost by se mu přihodit neměla. Prožívat skutečnost a mít zároveň vše pod kontrolou není možné. Vernišovi je mnohem milejší svéhlavý nápad, formulační střeštěnost a nedokonalost, v níž se ukrývá osobní zaujetí, než bravurně zvládnutý tvar, vypovídající spíše o snaze ohromit básnickou virtuozitou.
Autorova láska k lidové slovesnosti, pouťovým obrázkům, naivním malířům a básníkům je toho dokladem. Stejně jako obliba různých literárních potrhlíků, jejichž jména se nikdy nestala známými a jejichž knižní svazečky dávno zapadly kamsi na dno sklepů a antikvárních polic. Pojďme si přečíst jednu bláznivost. Noční Prahou. Nevím proč, ale myslím si, že je dobré vědět, že v restauraci u zeleného stromu, hned u prvního stolu, když vejdete tak vlevo, sedává Arnulf, který se kdysi proslavil jako zapomenutý básník. Je velký jako medvěd. A v kavárně vinárně v koutku, v zimě v létě u kamen, najdete nejlepšího odborníka na pterodaktyloskopii Turnovského. V zimě ho poznáte lépe, protože má ohořelý zimník. A v pivnici u rotmistra ve Výčepu postává Jaroslav Horálek, ten, který zná rumunského krále. Posledně jmenovaný rumunský král je mi dlužen 100 korun. Kdysi dávno, když byl v nouzi, za mnou totiž vyslal Horálka se žádostí o okamžitou půjčku. A já jsem se nad ním ustrnul a vypomohl mu. Nevím proč. Co tu chceš, člověče? Nic. Chtěl bych jenom ve stínu u zdi maličko umřít, než zase půjdu. Tak končí báseň Sluníčko svítí z Wernischovy sbírky Proslýchá se. Opakovaně je nutné podléhat dojmu, že u Werniše nejde o nic, aby bylo možno následně pocítit, že je daleko do ničeho. Je to paradoxní povinnost Wernischovy básně a možná i celé poezie obecně. Má-li za něco stát, pak musí mít vždy možnost vypadat, že nestojí za nic. Má-li v sobě skrývat hluboké citové pohnutí, důležitý myšlenkový postřeh, být překvapivý vhled do podoby světa, musí mít zároveň možnost být čtena jako samoučelnost, rozmarný nesmysl bez opodstatnění. Ukrývá-li každá banalita nějaký význam, na nějž je teprve potřeba přijít, pak také každý význam v sobě tají banalitu, kterou je v něm možno shledat. A báseň je oscilací mezi těmito významy a banalitami, nestojí v jednom či druhém, ale neustále se pohybuje od jednoho ke druhému a zpátky. Záleží na způsobu čtení, na situaci, na rozpoložení, na ochotě vidět. V básníkově pojetí je nedůležitost paradoxně nezbytným rozměrem každé hodnoty. Souvisí to s jeho podezíravým přístupem ke všemu, co se na první pohled jeví jako velké a důležité. Werniš se i ve svém životě z nedůvěřivosti vyhýbá takzvaným velikým událostem. Aktivně se jich neúčastní, nepíše o nich, nebo o nich píše jen proto, aby je zrelativizoval či zesměšnil. V rozhovorech sám o sobě hovoří vždy tak, že nejdůležitější události jeho života vyznívají jako souhry náhod, jako dílo omylů, malicherných motivací či cizí vůle, a jeho život tak může získat zdání bezvýznamnosti. O svých sbírkách mluví s podobnou ležérností a téměř neúčastí. I jeho báseň jakoby se vždy chtěla dostat ze středu pozornosti kamsi na okraj. Působí tak trochu dojmem, že by chtěla být zapomenuta ještě dříve, než bude napsána.
je formulována jako hříčka, mimochodem utroušená po cestě někam dál. A teprve tehdy může uvolnit svou sílu. To, jak na skutečnostech básně na první pohled příliš nezáleží, je součástí jejich výsledné působivosti. Dovolte na závěr této malé výpravy do světa poezie Ivana Verniše tedy ještě jednu báseň, která je samozřejmě o ničem, protože se jmenuje Nic. Nic, nic a nic. To je tvůj díl. Smíš ale závidět. A to ti musí stačit. Věř, je to pro tebe víc, než si zasloužíš. Tolik o bohatství. A tolik o kráse. Nic, nic, nic. To je tvůj díl. Ale smíš se tím trápit. A to je mnoho. Nemáš nic, nic a na nic už nečekáš. A to je tvé štěstí. Tolik o štěstí. A tolik i o Ivanu Vernišovi. Dál je to na vás. Jestli chcete, otevřete nějakou jeho knihu, přečtěte si nějakou jeho báseň. O nic nejde. Naschledanou.